Dobrý den, milé dámy, milí pánové. Vítejte u nejnovějšího webináře Národního pedagogického institutu, který jsme pro vás připravili v projektu SIPO. A nyní mi už dovolte přivítat lektorku dnešního webináře, paní Sylvii Dolákovou. Dobrý den, paní Doláková, vítám vás. Dobrý den. Dobrý den, hezký podvečer. Než vám předám slovo, abyste zahájila webinář s názvem Classroom Language, význam a efekt v hodinách angličtiny u mladších žáků, který jste si pro nás na dnešek připravila, chtěla bych ještě diváky upozornit, že máte připravena další dvě témata. Jde o webináře Jazyk instrukce při seznamování s angličtinou v mateřské škole a jak žáky seznamovat s anglickou výslovností. My vás na oba dva srdečně zveme, milé dámy a pánové. Jak jsem říkala, informace k ním najdete opět na stránkách projekt.cz. Teď jenom telegraficky pro ty z vás, kteří jste na webináři s paní Dolákovou úplně poprvé, shrnu stručně informaci o paní Dolákové ve smyslu, že vystudovala učitelství pro mateřské školy anglický jazyk a literaturu. Je za ní působení na základních i mateřských školách, ale i na pedagogické fakultě Masarykovy univerzity v Brně. Je lektorkou, autorkou výukových materiálů i publikací. A úplně poslední informace ode mě notoricky známá, týkající se dotazů. Ty prosím pokládejte prostřednictvím ikony Q&A v dolní části vaší obrazovky. Paní lektorka se k ním na závěr webináře vrátí, aby je zodpověděla. Tak to už je ode mě úplně všechno, milé dámy a pánové. Já vám popřeji krásný podvečer, příjemný poslech a předávám slovo vám, paní Doláková. Budu se těšit brzy na viděnou. Tak děkuju. Já také zdravím do všech koutů naší země. Dívala jsem se, odkud se hlásíte a je to skutečně obrovský rozsah. Tak jenom prozradím, že já jsem se připojila ze severu Moravy. Za chviličku to uslyšíte v mém přízvuku trošku, ale budu se snažit přednášet kultivovaně. Tak jdeme se podívat, co to vlastně je jazyk instrukce nebo classroom language, chcete-li. Jenom upozorním ještě takovou drobnost, a sice, že dnešní a příští webinář se vlastně liší jenom cílovou skupinou. Takže v podstatě budeme se také bavit o tom, jak funguje Classroom Language neboli jazyk instrukce, ale podíváme se na specifika práce s těmi mladšími. Dneska se jich jenom tak letmo dotkneme. Takže tolik na úvod a já hned položím otázku, co to vlastně je ten classroom language. Určitě máte takovou trošku představu, že je to jazyk používaný ve třídě v takových těch neoficiálních situacích. Takže je to prostě to, co používáme v různých situacích v průběhu celého dne nebo třeba v průběhu lekce angličtiny, pokud tedy učíte jenom angličtinu ve skupinách. Obsahuje to pokyny k činnostem, ale také naladění pro určitou činnost. Je to takový psychologický moment, který tak trošičku naladí ty buňky na to, co děti v zápětí bude čekat. Což je velice důležité, aby prostě pracovali o něco efektivněji. Velice dobře to slouží k eliminaci zmatku, čili vyhýbání se situacím, já nevím, co mám dělat, já nevím, co teď budeme dělat a tak dále a tak dále. Takže vlastně ten classroom language upozorní maličko na to, co žáky v příštích chvílích čeká. Může to sloužit také jako prevence nežádoucího chování. Když třeba děti opravdu nevědí, co mají dělat, tak začnou dělat něco, co absolutně není žádoucí, takže nám to třeba může rozbít hodinu. No a my můžeme za pomoci prostředku nebo prvku classroom language vlastně tady toto ukočírovat a tím pádem se vyhnout tomu nežádoucímu chování, těm projevům. Během používání classroom language vlastně vzniká také, nebo tvoří se vzorce chování. Děti v podstatě maličko přebírají naši roli a chovají se přesně tak, jak my jim to v těch pokynech zadáváme. Já předpokládám, že v průběhu tady této přednášky malinkaté určitě přijdete na to, co vlastně mám na mysli.
Classroom language taky vlastně se zabývá vztahy mezi dětmi a mnohdy také řešení krizových situací. Je to ta populární oblast v poslední době mindfulness, čili takové to bytí, existence ve skupině a role jedince ve skupince, což třída rozhodně je. Některé prostředky classroom language vlastně posilují pocit náležitosti ke kolektivu nebo ke skupině. No a jiné nám mohou pomoci třeba při hodnocení. Takže tolik prosím takový malý přehled, kde všude nám ten classroom language vlastně se dostává nebo kde se všude objevuje a jak ho můžeme využít. Tak asi všichni znáte tady tyto fráze. Možná ne všichni víte, že když je rozkazovací způsob, což pokyny určitě jsou, že je v angličtině vhodné doplňovat je slovíčkem please. Takže nejenom look at me, ale look at me please, listen to me please, come here please a tak dále. Takže přispívá to ke kulturním zkušenostem dětí a nebudou zaburany, až přejedou do té země, kde se hovoří anglickým jazykem. Ale co si budeme povídat, tyhle ty fráze, když se na ně podíváte, tak žádná zábava, žádné vzrušo. Tak zkusíme to možná maličko jinak, ale mezi tím si ještě řekneme o vývojovém období a schopnosti dětí a výuce angličtiny. Takže jako učitelé bychom měli naprosto 100% respektovat vývojové období, ve kterém se naši žáci nacházejí. A ve školním věku je to vlastně stádium myšlenkových operací, které přechází ve stádium abstraktních myšlenkových operací. Takže ty děti nejsou ještě úplně schopné pracovat dospěláckým způsobem. Bohužel většina z nás učitelů svůj jazyk získala v jazykových kurzech pro dospělé. A nevědomky přebíráme vzorce chování a osvojování si jazyka právě z těchto kurzů. Co to obnáší? Že jsme zvyklí si zapsat slovíčka, poznačit si gramatické pravidlo a vyrábět angličtinu, tedy překládat. No a mnoho z nás to bohužel přenáší i do těch školních tříd mezi děti, které absolutně nejsou schopné tímto způsobem jazyk pojmout. Takže bychom měli přemýšlet nad tím, jakým způsobem vlastně ten jazyk nabízet. Můžeme si říct, že dítě se rodí s talentem na jakýkoliv jazyk. Záleží na tom, kterým jazykem ho obklopíme. To znamená, že velkou roli hraje vliv prostředí. Takže pokud ho obklopíte češtinou, nečekejte, že bude reagovat anglicky. Pokud se bude pohybovat celou hodinu v anglickém prostředí, tak si na to po nějaké době zvykne a nebude mu dělat problém zareagovat opravdu anglicky, čili tím žádoucím způsobem. Takže trošičku sahám do svědomí těm, kteří se možná maličko ostýchají používat angličtinu výhradně v hodinách a trošku si řekneme o tom, jak to vlastně ty děti přijímají. Takže děti nemají zábrany, ty malé děti, ano, čili jim ještě nezáleží úplně na tom, jak vypadají, jestli u toho třeba nepůsobí směšně, nebo já nevím co, a hlavně nebojí se dělat chyby. Neřeší to prostě, ano. Takže toto období, první, druhá třída, je naprosto fantastické pro osvojování si jazyka, čili přebírání jazykových modelů. Pokud budete na ně mluvit anglicky, tak oni to budou imitovat, budou vás napodobovat a tím si budou vlastně jazyk osvojovat. Dětem v tomto období nevadí, když nerozumí všemu. Narazí na neznámé slovíčko a prostě neřeší to, čeká dál a možná, že mu ten význam nakonec přece jen vyplyne. Na rozdíl od deváťáka, který narazí na neznámé slovíčko, co to je, to neznám, nemůžu pracovat.
a prostě zasekne se. Takže využíváme toho, že vlastně děti přebírají ten jazyk naprosto přirozeně a neřeší nějaká neznámá místa. Hodně se řeší otázka, kdy by měly děti s angličtinou začínat. Myslím si, že to vůbec není důležitá otázka. Daleko důležitější by měla být, dokdy nejpozději by měly začít s cizím jazykem. Čili do jakého věku by se měly začít setkávat s cizím jazykem. A tady, pokud tedy respektujeme ta vývojová období, tak musíme přijít na to, že je to prvních 7 let věku. No a pojďme se tedy podívat na realitu. Legislativa nám říká, že cizí jazyk začíná ve 3. třídě. Přiznám se, že s potěšením sleduju trendy škol, které nabízejí třeba už od 1. třídy. Trošičku je tam problém s hodinovou dotací. Velice často je to 1 hodina týdně, což je opravdu málo. V tu chvíli doporučím můj minulý webinář Story-based learning, nebo Story-based CLIL, chcete-li, který dává odpověď na to, jak zakomponovat více angličtiny do toho hluchého týdne, kdy nemají zrovna hodinu angličtiny. Takže ideální je nejpozději v 1. třídě začít. A začít by měli tím správným způsobem. Říká se mu language acquisition. Je to termín, který používá třeba Stephen Krashen ve svých knihách o osvojování si jazyka. A je to v podstatě vystavování cizímu jazyku a děti postupně přebírají jak pochopení, tak také spontánní reakci na určité už známé podněty, čili přidají se k vám v té angličtině. My tomu někdy říkáme total immersion, čili prostě jako kdyby se otočilo vypínačem, přepneme do angličtiny a hodina plyne krásně v angličtině. Dětem vůbec nevadí, že některým pasážím nerozumí, naopak prostě nějakým způsobem to přežijí, ale postupným opakovaným používáním vlastně sami přijdou na význam toho zvuku, který vy používáte, třeba jedné věty nebo nějakého textu krátkého. Takže tolik prosím trošku o těch schopnostech, které bychom měli opravdu mít na zřeteli a nevnucovat jim dospělácký způsob. Ještě se zmíním o tom, dokdy, nebo kdy vlastně nastupuje ten dospělácký způsob. To je taky zajímavé vědět. Až někdy kolem 14. 13, 14, 15, ano. Takže pořád ještě nefunguje ten dospělácký styl z jazykových škol a kurzů. Naučte se slovíčka, tohle je gramatika, přeložte, řekněte tohle anglicky. Takže pozor prosím na působení ve školách, abychom nenadělali více škody než užitku. Pojďme se podívat, co vlastně během této doby, kdy děti vnímají angličtinu, co vlastně získávají. Takže v první řadě jsou to poslechové dovednosti. Naučí se naladit si uši na cizí jazyk a vlastně vnímat ten obsah, co to vlastně znamená. Další je přirozené porozumění významu jazyka, odborně tomu říkáme dekódování cizího jazyka, čili bez překládání vědí, co ten zvuk vlastně říká. Ale tím poslechem získávají také spoustu modelů výslovnosti a intonace, což je hodně důležité, protože pokud ta výslovnost a intonace nejsou úplně, nechci říct stoprocentní, to s naším slovanským přízvukem asi ani nepůjde, ale měla by být alespoň na standardní úrovni. A jak se tak setkávám s učiteli, tak někdy opravdu váhám a chápu, že učit musí někdy i ten, kdo má ruce a nohy a ovládá alespoň pár slov anglicky. Ale je mi hrozně líto těch dětí. V tomto období také přebírají gramatické modely věd,
Takže neostýchejte se, prosím, používat jakoukoliv gramatiku, včetně minulého času, budoucího, podmiňovacího, kondicionály, trpný rod, cokoliv, co v angličtině se vyskytuje. Nevysvětlujte, používejte. A pokud si děti tu situaci nějakým způsobem osvojí, tak přijdou sami na to, co vlastně ta fráze znamená. No a postupně se dobíráme ke komunikačním dovednostem. Děti si velice často osvojují zásady komunikace a také pohotovou reakci na podněty. Takže když se jich něco zeptáme, jsou schopné odpovědět. Daleko lépe jsou schopné odpovědět, když se jich zeptá spolužák. Takže toho využijeme a nechme je mezi sebou komunikovat. No a dochází k takovému bezprostřednímu používání jazyka, který za chviličku nazvu automatizací. Tak a já mám takový dotaz. Do této doby zapadají sem počátky čtení a psaní? Jakmile před dítě položíme úkol, podívej se, jaká písmenka jsou v tom slovíčku a nezapomeň, ono se to jinak vyslovuje, protože je to angličtina. Je to vhodné pro vývojovou úroveň 6-7letých žáků? Já si myslím, že ne. A vzhledem k tomu, že česky se učí mluvit 6 let, než začnou se čtením a psaním, tak by bylo tak trošku slušné vůči dětem jim dopřát taky takovouto navigací dobu, kterou já charakterizuju limitem 2 roky, pokud začínají od první třídy. Protože za tu dobu si kvalitně vypěstují právě ten poslechový návyk, slyším, rozumím, vím, co se po mně chce a možná i odpovím nebo zareaguju. Pokud totiž tady tato doba zůstává o hodně menší a vím, že orální kurzy někde probíhají třeba v řádu týdnu jenom, tak ty děti potom začínají někdy číst foneticky nebo se u nich dostaví takzvaná regrese v 5. třídě, že přestanou rozumět poslechu. Prostě začne jim to připadat rychlé, nesrozumitelné, nestíhají. Protože napřeli svoje síly na jinou oblast jazyka. Doplním jenom tolik, že číst a psát se člověk naučí kdykoliv v průběhu života. Poslechové návyky získá pouze ve věku kolem 7 let, takové ty kvalitní. A vy, co jste se se mnou učili až po 20, u mě teda po 30 angličtinu, tak víte, že ten poslech je opravdu někdy docela tristní. Tak, co dětem brání v tom, aby si ten jazyk osvojovali takovým tím přirozeným, bezbolestným způsobem? Nevhodná praxe. A bohužel příkladů nevhodné praxe potkávám dnes a denně obrovskou spoustu. Takže je to třeba překlad. Velice často učitelé překládají, dávají dětem slovíčka česky a chtějí, aby děti odpovídali anglicky. Je to velice nepřirozené. Chcete-li angličtinu, musíte vytvořit anglické prostředí. Ono se to dá zkoušet jinými prostředky a je spousta úžasných prostředků, ale není to předmětem dnešního webináře. Otázka, jak se to řekne, by opravdu neměla být v hodinách angličtiny doma. Instrukce v češtině. Když děti nutíte přepínat z jednoho jazyka do druhého, tak nebudou ochotné používat angličtinu. Zaměření na izolovaná slovíčka vlastně zamezuje tomu, aby děti uměly ten jazyk vyjádřit ve větších celcích. Oni třeba perfektně umí slovíčka, ale neumí vyjádřit myšlenku. Nevhodné hodnocení. Velice často se setkávám s tím, že hned první pokusy čtení a psaní, a zbytečně brzy, jsou protkána červenými poznámkami, opravou spellingu, návrhy, jak by to mělo vypadat, což všechno děti vlastně demotivuje a vzdaluje je to angličtině. Nevhodné je ta práce s textem. Čtení, psaní, přiřazování slovíček, opisování slovíček, doplňování písmenek, to všechno na to mají děti čas, nebojte se, nezmeškají. Oni se to později naučí, o to rychleji.
No a už ještě učitelé, kteří stěží promluví anglicky, vlastně se to tady prolíná, že angličtina by opravdu měla znít výhradně v hodinách angličtiny a nemělo by to být jinak. No a u školních dětí ještě máme třeba nešvar zvaný gramatická pravidla a přehledy, například takové to na začátku I am, you are, he is, she is a všichni si to krásně píšou do sešitu a paní učitelky říkají, děláme cvičení se slovesem to be, prosím tě, kde máš to sloveso to be v téhle větě? Tak to je prosím věta ze školy, kterou jsem slyšela, když jsem náhodou procházela kolem dveří, tak takhle by to nemělo vypadat. Výklady a vysvětlování, ušetřete si to. Děti po několika málo větách vypínají a nevnímají. A to zmiňované čtení a psaní, zbytečnost. Učebnice. Potřebujeme učebnice? Měli bychom si říct, co podle programu RVP máme školáky naučit. Vlastně máme vypěstovat kompetentního uživatele jazyka. O písemné formě hodně dlouho není řeč v RVP. Já nevím, odkud si to učitelé pozbírali, že to sázejí do svých EŽVP. Takže prosím, nic nebrání tomu, abyste první dva roky s dětmi třeba jenom nekomunikovali a podíváme se, jak to jde krásně. Tak, jak tedy učit? Měli bychom vytvářet situace podobné každodennímu životu, čili hrajeme si, zpíváme si, tancujeme, stříháme, lepíme, vyrábíme, nevím, co ještě by vás mohlo napadnout, pohybové hry můžeme hrát, to je úžasná věc. Komentujeme všechno cílovým jazykem, který je nad úrovní dětí. Klidně tam mohou být takové ty fráze gramaticky náročné, jako je minulý čas, budoucí čas a tak dále. Děti to vnímají pasivním způsobem, ale soustavným působením tohoto komentování vlastně se doberou k tomu pochopení. Co to vlastně jim říkáme? Po čase na to přijdou. A kromě toho budou mít prožitek, čili pokud se stávají součástí situace, že sami si vyrábějí nějakou pomůcku nebo nějakou krásnou věcičku, teď třeba pro maminky dárek a tak podobně, a vy jim do toho říkáte, co dělají anglicky, tak vlastně je to pro ně ten úžasný způsob, jak si osvojovat jazyk. Aktivity by měly mít určitý řád. Velice často se opakují, můžou mít pravidelný postup, takže my toho využijeme, abychom do dětí takzvaně napumpovali další jazyk, a to je právě ten classroom language. Můžeme přitom používat autentické texty a mohou to být texty ve formě básniček, písniček nebo třeba i pohádek drobných, které dětem vysvětlí nějakou situaci a nechají jim pochopit smysl jazyka. No a v každé té lekci by měl být dostatek pro hrové a volné aktivity, čili děti by měly mít možnost si hrát jak s jazykem, tak třeba pohybové hry, které jsem zmínila, u kterých dětem planou oči a zapomínají, že vlastně používají cizí jazyk u toho. Tak, co k tomu potřebují? Tak ještě poslední taková teoretická věc. Potřebují učitele s dobrým jazykem. Potkala jsem včera na kurzu paní učitelku, která chudera je 3 lekce před dětmi, ale je odhodlaná na tom pracovat, je zapsaná do kurzu a vzdělává se. A tak by to mělo být, prosím. Do důchodu máme daleko, tak toho využijeme, ať učíme co nejkvalitněji. Potřebujeme k tomu dostatek času si vypěstovat poslechový návyk. To jsou ty minimálně 2 roky, ano? Děti potřebují spoustu poslechových příležitostí a možností se zapojit, čili vy jim dáváte tyto příležitosti, vy na ně mluvíte, vy je necháváte poslouchat autentický text a dáte jim možnost se do toho jakýmkoliv způsobem zapojit. No a také je to opakovaná příležitost setkávat se se známým textem. To je to osvojení neboli acquisition. No a potřebují k tomu zásobu aktivit pro každý moment, pro každé téma. No a k tomu dneska
si několik těch témat probereme. Vhodná témata pro classroom language, tedy opakované situace, může být třeba začátek lekce, pokud učíte jenom angličtinu v dané třídě, nebo začátek dne, pokud učíte třeba v průběhu celého dne. Stejně tak závěr je dobrou příležitostí k určitým rituálům. Velice mě zarazilo, když jsem zjistila, jak málo děti znají své spolužáky ve třídě. Existují, víte o tom, že existují děti, které vůbec neznají, jak se třeba nějaký kluk tam v zadní lavici jmenuje? A myslím si, že to není úplně správné, protože jsou součástí skupiny, tak by asi o sobě měli trošičku něco vědět. Takže nějaké aktivity na seznamování. A co si budem povídat, jsou úžasné hlavně pro nás, kteří jsme docházeli nebo docházíte do hodin angličtiny a ty děti zatím neznáte. Tak nějaké aktivity, při kterých se dozvíte, jak se jmenují a tak dále. Můžou to být další činnosti v režimu dne, jako třeba uklízení pomůcek a tak dále a tak dále. Organizace v prostoru, pojďme udělat kroužek, udělejte skupinky a tak dále. Další velice významná oblast je upoutávání pozornosti, pokud jsou zabraní třeba do volné činnosti a vy chcete, aby svoji pozornost obrátili vůči vám. Tak je to takzvané attention grabbers a určitě si o nich ledacos řekneme. Stejně jako o aktivitách na osobnostní rozvoj. Tak, jdeme na to. Začátek lekce nebo dne je příležitostí k úžasným rituálům, který velice často řešíme takzvanou vítací písničkou nebo vítací říkankou. Ano, je to úplně jedno, jestli zvolíme odříkávací text anebo zpívaný text. Zpívaný je lepší, protože si ho rychleji zapamatují. Je to vlastně takový signál, že začíná angličtina a může to být předěl, že po této písničce prostě automaticky přecházíme k angličtině. Aby to bylo takové jasné znamení, že už by neměli špitat česky moc a tak dále. Je to v podstatě moment naladění, soustředění, přepnutí na tu angličtinu, která nás v následující lekci čeká. No a my se, ještě vědomí, že vnímáme jejich přítomnost. To je taky důležité a řekneme si něco o tom. Hned tady tato první písnička vlastně se odkazuje k tomu poslednímu bodu, protože je to písnička, díky které přivítáte jedno každé dítě ve třídě. Tak pojďme si ji poslechnout. Doufám, že uslyšíte. Kdyby ne, přičte. A máme ve třídě i kluky, takže něco pro kluky. Let's say hello to Lucy, say hello to her. We like to see her among us to learn and sing and play. Tak. V rámci toho, aby děti slyšeli co nejvíce, tak jsem nechala vlastně tu Lucy dvakrát, ale můžeme mít variantu pro Johnnyho a pozor, můžeme mít variantu pro Katku, můžeme mít variantu pro Tomáše, můžeme mít variantu pro Kubu, prostě vítáme děti tak, jak je ve skupince máme. Možná se budete chtít zeptat na překládání jmen. Já si myslím, že jméno je každého vlastnictví a překládání jmen nepovažuji zase až tak za klíčové. Konec konců americkým prezidentem byl kdysi George Bush, nikoli Jirka Křový. Takže respektujme osobní morální vlastnictví, což je jméno. Tak, podíváme se na další písničku vítací a tady podle textu možná zjistíte, že tahle ta písnička už nás ladí na konkrétní činnost, které se budeme věnovat. Tak si ji poslechneme. Hello children, 1, 2, 3, you can play and count with me. 1, 2, 3, 4, 5 and 6, let's learn all the number tricks. Tak my
myslím si, že pro ty z vás, kteří se věnujete třeba metodě CLIL a děláte matematiku v angličtině, tak tahle ta písnička by mohla být takovým dobrým signálem, že jdeme se vrhnout na matematiku. Tak, podíváme se na závěr lekce. Závěr lekce vlastně poskytuje signál, že lekce je u konce, že končíme a že jsme ten den udělali spoustu užitečné práce. Tak pojďme se na to podívat. Jsme si zhodnotili, že jsme vlastně se dobře bavili v průběhu lekce a taky jsme se naučili spoustu nových věcí. Hezky jednu po druhé. Takže tohle nám krásně může připomenout písnička, která díky svému opakování vlastně vstoupí do podvědomí dětí a oni se velice brzy přidávají ke zpěvu. A tím si vlastně rozšiřují spoustu užitečného jazyka, jazykové fráze, výslovnost a tak dál. Všechno, o čem jsme se zmiňovali na začátku. Ještě bych chtěla podotknout, že s písničkou na začátek a na konec lekce si nevystačíte celý školní rok. Po čase ty písničky začnou být takové jako ohrané trošičku a děti už nereagují tak nadšeně jako dříve, takže na jeden školní rok vlastně potřebujete minimálně 3 písničky. Jedna vystačí na 3 měsíce, potom po 2 měsících ta druhá už se omrzí, zavedete 3. písničku a pak máte kouzelnou dobu, kdy řeknete "Which song would you like to sing today?" A děti si vyberou, kterou chtějí zpívat, protože už znají 3. A mají pocit, že jsou spolutvůrci hodiny a že vám do toho trošku můžou mluvit. Tak, podíváme se na tu oblast Getting to know each other. Vlastně je to zapamatování si jmen ostatních ve skupině. Tvoří se pocit sounáležitosti. Když se s každým znám jménem, tak mám takový lepší pocit, že jsem v dobré společnosti a taky to směřuje k pěstování přátelských vztahů. Hodně špatně se útočí na někoho, teda dobře se útočí na někoho, koho neznám, špatně na někoho, s kým jsem prohodil pár vět. Tak, tady máme takovou tleskací kruhovou hru. Vlastně je to hra, kdy děti sedí v kroužku a všichni plácají do nohou a říkají clap the name of your friend on your right. A ten hráč, který je na řadě, řekne třeba this is John, this is John, nebo this is Tom. Ať to máme na české podmínky. Říkali jsme si, že raději používáme naše jména k tomu. Když to má 2 slabiky, it's Kuba, yes, you did it right, zodpoví skupina, říkáme znovu říkanku a pokračuje následující hráč ve skupině. A vždycky musí pojmenovat hráče, který sedí po jeho pravici. Je báječné, když se vám podaří u této hry dodržet rytmus, když tam nejsou pauzy. No a nemusím dodávat, že nejvíc této aktivity čerpá učitel, který dochází do skupiny. Tak podíváme se na další. Máme tady písničku, jenom tak trošičku, nebudeme ji poslouchat úplně celou. What's your name, little girl? What's your name? Please tell us, little girl, what's your name? Tak,
Tak a ten, kdo odpovídá, tak vlastně ukáže na jakékoliv dítě ve skupině a v další sloce zpíváme, buď to, jestli je to děvče, tak zase zpíváme girl, pokud je to kluk, zpíváme boy, dotyčný odpoví a zase vybere někoho and I want you for the game. Takže vlastně takovým způsobem se hezky střídají ta jména. Tak, podíváme se na prostorový management a taky přechody. Organizaci třeba od stolečku na koberec a tak podobně. Je to přechod od jedné činnosti ke druhé. Pokud zavedeme určitý classroom language, a znovu připomínám, že ve formě básniček nebo písniček je velice účinný, protože vlastně ten rytmizovaný text napomáhá dětem si pamatovat hodně toho textu a významu. Takže eliminujeme ztrátu času a taky se vyhýbáme obrovské spoustě pokynů, kdy my něco vysvětlujeme, děti nám nerozumí a přitom stačí je naučit, aby třeba udělali kroužek za zvuku písničky. Takže make a circle, stand in a line, nebo třeba make a group. Takže můžeme se podívat a zase si poslechneme kousíček písničky třeba. Let's make a circle, let's make a circle, let's make it round and round and round. Let's make a circle, let's make a circle, and now you all sit on the ground. Tak a během zaspívání písničky vlastně jdeme na koberec, napřáhneme ruce, děti se zapojí a než písnička skončí, máme úžasný kroužek na koberci. Pro vytvoření řady můžeme použít třeba říkanku let's stand up in a line, let's make it straight, please check where you are standing and don't be late. Let's stand up in a line, let's make it straight, please check where you are standing and look. It's great. Takže vlastně děti zkontrolují, jestli příliš netrčí do prostoru z té řady a na konci říkanky mají krásně srovnanou řadu a můžeme hrát jakoukoliv další aktivitu. Někdy je problém tvořit skupiny, takže tady máme říkanku vlastně na vytvoření skupin se třemi členy, se čtyřmi nebo s pěti, pětičlenné skupinky, ano. Každá má svoji říkanku a svoji aktivitu, která vlastně se ukáže, když děti splní ten úkol rozdělit se do skupin. We are going to work in groups, so please make groups of three. And when you are in such a group, put both hands on one knee. No a končí ve trojicích a všichni mají ruce obě na jednom koleni. Skupinka čtyř má trošku jiný úkol a v podstatě dávají najevo, že rozumí to, co se kolem nich ozývá. Rozdělování do skupin může být děláno i za pomocí různých her a aktivit, takže třeba tady máme hru, ty míče barevné můžete nakopírovat dvakrát, rozdáte tolik dvojic, kolik je dětí děleno dvěma, takže každý má jednu kartu a vždycky ve skupině jsou dvě karty stejné, to musíte napočítat. No a teď děti chodí a místo, aby se ptali, excuse me, is there a blue ball in your card, což je aktivita tak pro čtvrtou, pátou třídu, tak používají velice jednoduchoučký jazyk. A blue ball? Yes. Ten druhý řekne, a red ball? Yes. A green ball? No. Goodbye, you are not my partner. A rozejdou se a zase kontaktují někoho jiného v prostoru. Až dokud se čtyřikrát neozve yes, tak zjistí, že mají vlastně úplně stejnou kartičku a jsou rozděleni do dvojic. Podobně můžeme použít kartičky jakýchkoliv obrázků. Já jsem volila zvířátka z pohádky The Farmer in the Dell, které jsou rozstřižené uprostřed. A podle té poloviny každý pozná, jaké zvíře vlastně má v ruce a hledá človíčka, který má druhou půlku zvířete. Takže chodí a říkají, have you got a cat? Have you got a cat? Až dokud nenajdou toho, kdo má druhou půlku kočky. Samozřejmě
ti, co mají jiná zvířata, tak jmenují a procvičují jiná zvířata. Tak, podíváme se na denní rutiny. Jsou to aktivity režimu dne, jsou to opakované činnosti sloužící k zabezpečení základních potřeb. To znamená, že je to třeba úklid hraček, nebo pro mladší děti to může být připomínka, že by si měli jít třeba umýt ruce. Ano, a tak podobně. Takže uklízecí písničky jsou žádoucí, aby byly dlouhé. Proč? Aby děti stihly během nich uklidit. Zpočátku tyhle ty písničky vlastně mohou jenom poslouchat. A během toho poslechu se snaží co nejrychleji všechno uklízet. Ale když tu písničku slyší po páté, po šesté, po sedmé a třeba některý kousek se mu líbí, tak si ho začne vyspěvovat taky. A vidíte, že vlastně si osvojuje určité language chunks, čili úseky jazyka, které se mu někdy třeba budou hodit. Já se dívám na hodiny a vidím, že už nestihneme asi si poslechnout písničku, nebo možná jenom malinkatý kousíček. Já myslím, že jako ukázka to stačilo, že skutečně ta písnička trvá nějakou dobu a přitom se děti dozvídají třeba, co mají uklízet a tak podobně. Myslím, že tahle písnička by se báječně hodila do školní družiny. Pokud paní družinářka trošku vládne angličtinou, tak může nechat děti uklízet hračky s touto písničkou. Tak, no a tady tuhletu písničku určitě všichni znáte, určitě znáte i melodii a je to písnička, ve které se vlastně popisuje postup mytí rukou. Takže, this is the way we wash our hands, wash our hands, wash our hands. This is the way we wash our hands every time we need to. This is the way we turn on the tap, turn on the tap. Turn on the tap. This is the way we turn on the tap every time they're dirty. Tak a je tam celý postup, čili možná v době covidové to bylo hodně užitečné, ale je to takový návod, jak naučit správnému postupu umývání rukou. A přitom je tam vlastně obrovská spousta zase slovní zásoby, frází a tak podobně. Tak dostáváme se ke zmiňovaným attention grabbers, čili jak upoutat pozornost dětí. A proč je to důležité? Je to v podstatě, můžeme to nazvat taková brain break, kdy děti potřebují z jedné aktivity se přeladit na druhou aktivitu a potřebují trošičku jako ten mozek na to naladit. Ano? Je to takové nasměrování. Může to probíhat i formou třeba protažení těla, což vlastně eliminuje únavu. Když jsou děti takové, jako hodně dlouho sedí a pracují si na něčem svém a vy teď potřebujete, aby si vás poslechli, protože jim chcete říct, že třeba si jdou udělat kroužek nebo něco jiného, tak můžete vlastně upoutat jejich pozornost. No ale využíváme také ke stimulaci funkcí těla a aktivizací organismu. Ještě k tomu bude řeč. Procvičujeme také hrubou a jemnou motoriku a koordinaci pohybu. Takže tady jsem dala dvě takové ukázky. Jedna je rytmická říkanka. Eyes on the teacher, feet on the floor, hands on knees and speak no more. Takže vlastně zveme děti, aby se posadili kolem nás a aby nám věnovali svoji pozornost. Nebo písnička, shh, stop talking, please sit down, please be quiet, make a crown, hands on knees and eyes on me, listen, listen, one, two, three. Tak bohužel nemáme čas na písničku, ale za to si dáme video. Clap, clap, go my little hands, pound, pound, go my little legs. Down goes my head, turn around and go to bed. Tak uprostřed rušné činnosti začnete tady tuto
říkanku a končíte všichni vlastně v té spací poloze a děcka jsou zvědavá, co bude následovat. Takže tolik třeba takováto pohybová říkanka. A zmíníme se ještě o jedné oblasti. A sice je to práce s lateralitou, což u dětí je, má vlastně velký význam pro školní výkon, pro ovládání mozkových hemisfér a propojování. Například využíváme toho při psaní a tak dále. Také smysl pro rytmus a při těchto aktivitách dochází k takzvané automatizaci jazyka. Čili oni se soustředí na pohyb a nedávají tolik úporný pozor na to, co produkují z úst. Čili ten jazyk plyne naprosto bez uvědomění přirozeně. Takže pojďme se podívat zase na jedno video. Tak vidíte, že tady vlastně musí dodržet určitý postup tleskání a tak ještě zopakovat všechna ta zvířata z toho animal chant a dávají pozor na to, jak tleskají a vůbec nedávají pozor na to, jak ten jazyk plyne, protože vlastně ten text už umí naprosto z paměti. Tak, podíváme se na oblast zvanou mindfulness. Říkala jsem, že je to takové v podstatě mentální osvěžování, budování mezilidských vztahů, je to také vyjadřování respektu a ohleduplnosti. Můžeme tím pěstovat trpělivost, aby prostě si nezvykali, že všechno musí mít okamžitě hned, což dnešní děti bohužel na to jsou přeborníci, ale také budování spolehlivosti a důvěry ve skupině. Zajišťuje to pozitivní atmosféru, čili když děti přemýšlejí trošičku o dopadech svého chování, tak vlastně ta atmosféra se prudce zlepšuje. No a také pracují na vlastních kladných vlastnostech. Takže můžeme se podívat třeba tady, je písnička Thank You a v podstatě se mi tvořila z toho důvodu, že děti vůbec nemají návyky, jakože třeba jsou situace, kdy by měly poděkovat a jak na to zareagovat, když už to thank you slyší. Samozřejmě, že v angličtině nemusíme reagovat na poděkování, že stačí úsměv a kývnutí, ale pokud pracujete v nadnárodní společnosti a telefonujete na druhý konec zeměkoule, tak do toho telefonu se můžete uusmívat a ten na druhém konci to neslyší, tak je užitečné umět třeba alespoň you're welcome. A dětem to trošku dělá problém, takže s písničkou to vždycky jde líp, ano. Tady tuhletu říkanku jsem psala na osobní žádost učitelky, která si stěžovala, jak prostě děti kolikrát oslovují učitele. Teacher je nesmysl, je to nezdvořilé, nerespektující. Mrs. Teacher je totálně nesmysl, ano, nebo Mr. Teacher. To prostě není anglické. Takže používá se miss, pro pány se používá sir. Ano? A u miss se používá křestní jméno. Ano? Takže máme třeba takovouto říkanku, mám variantu i pro kluky, kteří oslovují učitelku. No a tady se podíváme ještě na jednu písničku z této kategorie a sice o tom, jak je užitečné pomáhat. A tady si možná kousíček té písničky poslechneme jenom kousek. Tak myslím, že stačilo jako ukázka. Když jsem používala s dětma i pohybový doprovod, na který jsem si vzpomněla teď uprostřed písničky, tak kdybyste chtěli ho znát, tak se mě zeptejte někde. Tak a podíváme se ještě na oblast, kdy děti ladíme pro různé typy
aktivit. Je to vlastně taková mentální příprava na to, co je čeká, nebo třeba i konkrétně na nějaký předmět, pokud tedy třeba zařazujeme prvky k lilu a pobýváme s těmi dětmi v průběhu celého dne. A je to taky získání správných návyků chování, jak uvidíme v zápěti. Takže mohli bychom používat classroom language tohoto typu a tady třeba vidíte takovou zásadní chybu, kterou dělá spousta učitelů, a sice když hrajeme karetní hry, tak používají třeba frázi mix the cards. Tak mix můžete cokoliv, ale pro kartičky používáme slovíčko shuffle the cards, deal the cards a tak dále. Já mám jeden kurz prezenční, kde učitelé pracují tady s tímto jazykem instrukcí a nechávám je přemýšlet a tvořit tady tyto fráze a zjišťuju, že ne všichni učitelé přesně vědí, jaký jazyk používat. A bohužel někdy se objevují i docela takové velké přešlapy, bych řekla. Samozřejmě je to v malé míře, no. Ale bylo by dobré to maličko eliminovat. Takže pojďme se podívat třeba na instrukce, tam jste možná viděli, jak, že byly instrukce k různým typům her, tak se pojďme podívat, jak můžeme se zabývat těmi hrami. Například, když hrajeme board game, tak fráze jako throw a dice, count the dots, move ahead the number of spots. A taková to malá říkanka nám vlastně tak trošku zopakuje, jakým způsobem se hraje stolní hra. Tady máme hru na bingo. Hear a word, find it in your chart. Listen very carefully. Bingo is really smart. Můžeme hrát i domino a naladit se na ně s básničkou. Place a card and see what's there. Find the same word with some care. Match from the left, match from the right. The chain is soon ready. And you are so bright. Nezapomeňte na pochvalu. No a samozřejmě můžeme mít instrukce i k různým kartičkovým hrám, jak vidíte na tom posledním plakátku. Teď se podíváme na průběh anglické hodiny. A když už máme trošku pokročilejší žáky, tak můžeme třeba zjišťovat i absenci za pomocí říkanky. Můžeme zjišťovat, jestli jsou připraveni k začátku nějaké organizované činnosti. Zjišťujeme, jestli rozumí instrukcím, jestli si nachystali věci, jestli si pamatují všechno, co mají dělat v následující chvíli. Tady tato říkanka slouží na to, když práci končí, tak se ptáme, have you finished? Is that the end? Have you done everything you wanted to do? Have you signed up? Nezapomněl ses podepsat? Have you checked the answers? Have you considered every single clue? Než vy přeříkáte říkanku, tak oni dostanou signál, aha, musím si zkontrolovat podpis, všechny odpovědi, mám tam všechno, co jsem tam chtěl napsat. Jo, můžu odevzdat. Nebo když dostanou písemku, neříkám, že by měla být často, ale někdy se písemky opravdu dávají, tak takové to, aby nepanikařili, tak nadechnout se zhluboka, rozmyslet si, co tam je, zareagovat to, co znají a nechat si nakonec to, v čem si nejsou úplně jisti. Nebo třeba jakým způsobem odevzdávat domácí úkol. Dětem se hodně zošklivuje škola ze strany dospěláků a médií. Že každý říká, no počkejte, ve škole vám to nastane. Už vám zase začne škola, no to bude hrůza. Nemám ráda tohle podsouvání, protože vím, že děti mají rádi školu a snažím se posilovat tady toto vědomí, takže takové třeba školní třídní heslo, kdy dětem připomeneme, že se tam hodně dozvědí, hodně si tam zahrají, hodně společných zážitků, hodně kamarádů a tak dál a tak dál. No a pokud nás čeká matematika, můžeme připravit za pomocí tohoto textu. Toto je pro přírodovědu, máme text pro literaturu a práci s příběhy.
Máme textík na lekci angličtiny, můžeme se připravit na hodinu kreslení, můžeme se naladit na hudební výchovu a tak dále. Takže vidíte, že vlastně dá se připravit na jakýkoliv druh činnosti. No a trošičku jsem zmiňovala takovou tu bezpečnost práce nebo spíše postupy pracovní, tak třeba taková věc, jak se nosí nůžky nebo jak se zachází s nůžkami, že by měli při práci s nůžkami dávat velký pozor, neběhat s nimi po třídě a když už je někam musí odnést, a to teď ukážu, tak se nůžky nosí, nemám tady nůžky bohužel, tak se nosí tou špičkou, hezky v dlaní, zavřené. Když by náhodou zakopnul a spadnul, tak si maximálně probodne ruku, ale nevypíchne si oko. Tak to je takový docela užitečný návyk, když už se musí přesunovat z místa na místo, tak vždycky s nůžkama takto bezpečně zavřenýma v dlaní. No a pokud děláte pracovní výchovu s dětmi, tak určitě budete se mnou souhlasit, že vlastně docílit, aby děti po sobě zavřeli tubu s lepidlem, je nadlidský úkol. Takže zkusíme to s říkankou. Take a glue stick, spread some here. Not a lot, just dots, you see. When you finish, close the lid. Press until it clicks, you tidy kid. No a když řeknete říkanku, tak děcka automaticky zaklapnou tubu s lepidlem. No proč by to nemohlo probíhat v angličtině, že? Když tu říkanku zopakujete několikrát a ukážete přitom vy sami, jak zavíráte lepidlo, tak děti automaticky budou vědět, když spustíte, že mají zkontrolovat lepidlo, ale pozor, oni se i k vám přidají. Protože děti mají talent, co se opakuje po druhé, k tomu se automaticky přidávají. Tohle, ten úžasný dárek se rozvíjí hlavně ve školce, ale možná ještě u těch vašich prvňáčků, druháčků bude přetrvávat. Tak toho prosím využijte. Tak a my se pomaličku dostáváme k závěru, takže maličko si zopakujeme. Jaká je role takzvaného classroom language v průběhu dne? K čemu nám slouží? V podstatě slouží k zabezpečení bezproblémové organizace práce. No a kdo využívá classroom language, tak zdálo by se, že učitelé hlavně. Říkali jsme si, že děti se velice často přidají, ale pozor, pokud máme třeba nějaké hry v angličtině a necháme pomůcky v nějakém koutku, kde k ním děti mají přístup třeba o přestávce, tak zjistíte, že si tam najdou cestu nějací žáčci a zpravidla to bývá holčička, tak se ujme role učitelky nebo učitele, čili vaší role a začne používat váš classroom language a vaše pokyny, které vy jim dáváte a vlastně používá ten váš jazyk. No a ostatní na něj reagují, čili znovu si zopakují tu aktivitu z hodiny při hře, volné hře o přestávce, což je naprosto fantastické. Proto prosím je velice prospěšné používat ten classroom language v takových jako srozumitelných a snadno přejatelných vzorcích. A k tomu právě můžou sloužit ta říkadla nebo třeba písničky. Takže tolik prosím všechno ode mě o classroom language. Tady vlastně vidíte zdroje, odkud jsem čerpala. Omlouvám se, ale ráda používám vlastní zdroje, protože je potom jednoduché si je najít, když byste třeba chtěli se na něco podívat znovu. Takže hodně se teď zabývám tím, abych vám, učitelům, pomohla trošičku jako s tou organizací činností. Poslouchám, co vás pálí a snažím se k tomu vytvořit různé jazykové materiály. Tak tolik zdroje. No a kde mě můžete najít? Jednak na webové stránce www.silviat.cz. Pokud jste na Facebooku, tak mám také stránku Story-Based Learning,
kde velice často dávám ukázky různých aktivit, které se dají stáhnout a používat a tak dále. No a viděli jste videa a občas nějaké video dám na YouTube do svého kanálu Silvie Doláková. Takže když jsme nahrávali teď právě říkadla s tím tleskáním, tak třeba jsme měli 15 tleskacích her, které mi nahrály děti z naší místní školy za souhlasu rodičů. A nebo jsem nahrávala já, aby bylo jasné, jaké pohyby se dělají u určitých říkaček, třeba zaměřených na tu lateralitu a tak dále a tak dále. Takže tolik prosím ode mě všechno a já se jdu dívat na vaše dotazy. Takže s dovolením přecházím. Tak, dají se někde sehnat nahrávky písniček říkanek? Všechny nahrávky písniček a říkanek jsou v těch uvedených materiálech, které jsem vám před chviličkou ukazovala. Když se podíváte na moji webovou stránku, tak určitě je tam v e-shopu, najdete všechny. Jsou tam i s ukázkami, takže si klikněte na položku English for Little Beginners. Tam jsou ty základní sady a klikněte si na položku a nechte si ukázat ukázku z YouTube právě toho konkrétního titulu. Tak tam uslyšíte ještě další ukázky a uvidíte třeba výtvarné pracovní listy, kartičky pracovní a tak dále a tak dále. Tak, prezentace bude ke stažení, nebo respektive tak, webinář bude k opětovenému zhlédnutí a prezentaci si myslím, že vám taky nějakým způsobem organizátoři dopraví. Jen co jim ji pošlu. Tak a děkuju, přístup. Máte ještě nějaké jiné kurzy? Kde jinde vás můžeme vidět zažít? Když se podíváte do kalendáře akcí na mojí webové stránce, tak tam uvidíte, kde všude mě můžete najít. Třeba na NPI Ostrava budeme mít kurz angličtina z dyslektiky příští měsíc, ale jezdím po celé republice. Dokonce reaguju na pozvání škol. Dneska jsem přijala pozvání do školy v Přerově, tak, protože mám spoustu volných termínů. Díky neuskutečněné konferenci v japonském Kyotu, bohužel to nevyšlo, tak mám spoustu volných dnů, takže můžu a ráda přijedu třeba i na druhý konec republiky přednášet téma, které si zvolíte, které najdete na mojí webové stránce. Takže to jsem zodpověděla dotazy. Podívám se ještě do chatu, jestli máte nějaký dotaz. Jejda, tady je. Budu se trošku projet. Super. Tak, dotazy nevidím. Tak, dotazy už asi nejsou. Takže já vám asi poděkuju. A máme 3 další dotazy. Podívejme. A ne, oni tam ještě tam visí. Takže pokud tedy, vidím dotaz, materiály je možné si zakoupit, jsem autorkou všech těch textů, mám je xkrát zkontrolované rodilými mluvčími, kteří také nahrávají moje zvukové nahrávky studiové, takže všechny písničky jsou k dispozici i s takzvanou karaoke verzí, což je hudební podklad, na který si děti zpívají ten text písniček sami, což znamená, že vlastně jakmile se písničku naučí, tak si mohou vyzkoušet, jestli už ji zvládnou bez dopomoci. No a snažím se přidávat i další aktivity, třeba obrázkové kartičky a nápady, jak je využít. Těch nápadů už mám obrovskou spoustu, takže můžete se podívat do těch ukázek a třeba se mě můžete i zeptat. Budu moc ráda, když mi zatelefonujete, protože hrozně špatně se mi píše do mailu a tak dál. Takže strašně ráda jsem, když mi někdo zavolá. Akorát se mrkněte do kalendáře akcí, jestli někde nepřednáším. Tak. Takže vidím, že otázky už snad jsem zodpověděla všechny. Takže vám moc
Aha, ještě tady máme jeden. Dětem vůbec nepřekládám. Dětem nepřekládám, ano. Pokud to není nutné a nejde o život, nebo já nevím, o něco hodně důležitého, tak nepřekládám. A když překládám, tak skutečně jenom v té emergency situaci, ale snažím se jim dopřát porozumění formou neverbální komunikace. O tom jsem mluvila v minulých webinářích, takže je to v podstatě gestikulace, výraz obličeje, tón hlasu, všechno, co pomůže dětem vycítit, co ten jazyk vlastně znamená. A malé děti jsou na to právě úžasně citlivé, proto je tak užitečné učit děti angličtinu od útlého věku. Ano, nepotřebují rozumět úplně všemu, takže jim nevadí, když nerozumí úplně totálně všemu, ale stačí, když pochopí, co se po nich chce. A já jim to ukážu, třeba za pomocí maňáska nebo za pomocí nějakého dítěte, které má velký náskok. Víte, že jsou ve školách děti, které třeba přicházejí z cizích zemí, vracejí se a tak dále a tak dále. Tak, učení se čtení ve druhé třídě. Já bych jim ty 2 roky dopřála. Moc se přimlouvám. Opravdu nic nezmeškáte, protože děti si krásně vypěstují poslech a takovou tu pohotovost slyším a přesně vím, co se po mně chce. Kdežto když už začnou ve druhé třídě číst a luštit písmenka, tak velice rychle se přeorientují na to, co je těžší, tedy to čtení a psaní, a ten poslech začne hodně upadat. A potom po několika letech mohou najednou cítit, že nerozumí už tak úplně přesně, protože toho jazyka je tam více, je tam daleko rychle, větší rychlost a už nestíhají. A hrozně špatně se to potom jako opravuje tady toto. Někdy je to u některých slabších dětí, je to dokonce úplně vyloučeno. Takže prosím, phonics. Phonics jsou úžasná věc pro děti, které začínají se čtením, ano. Takže počkejte s tím do té třetí třídy. Opravdu nikomu nic neuteče. Bude to ideální kombinace, ano. Začínáte s angličtinou ve třetí třídě. Ve třetí třídě už je průšvih, protože děti už vyžadují psaní, protože zjistili, že je užitečné. Takže prosím kompromis. Vysvětlete jim, že angličtina je trošku problematická a že by bylo dobré si napřed naladit ouška na ten zvuk a naučit se zvukovou podobu. Takže, milé děti, první rok si budeme jenom povídat a poslouchat, ano? A další rok potom se vrhneme na to čtení a psaní a doženeme to. Nebojte. Nehledě k tomu, že pokud máte autistu ve třídě, ten reaguje na první setkání se slovem. Pokud se napřed setká s písemnou formou, už ho nedonutíte, aby to vyslovil správně. Bude neustále to slovo říkat foneticky, což je docela nebezpečné. Tak, názor na Jolly Phonics. Já myslím, že už jsem to řekla a paní Pernická je, myslím, z Nového Jičína, kde se hodně propaguje body Jolly Phonics. Já s paní Bartovou, která toto vlastně stvořila, naprosto přesně souhlasím, ale nesouhlasím s věkem s dětí, které by tady tomu měly být vystaveny. Třetí třída, tedy po 2 letech poslechové angličtiny, je naprosto fantastická pro tuto techniku a jsem všemi 10 pro její používání. Ale ne, aby uvažovali, že zvuk O se může říct, já nevím, jakými způsoby a tak dále, protože oni musí přemýšlet nad písmenky a trošku méně. A tady bych se zastala těch dětí, které jsou pomalejší, autistů a slabších dětí, ty potřebují opravdu napřed slyšet, umět řešit situace, umět si zahrát hru za pomocí cizího jazyka a teprve potom přemýšlet, který zvuk se skládá z jakého zhluku písmen. Tak, hodnocení u dětí první
a třetí třídy, když nepíší. Ústně zvolte si prosím kritéria a dělejte si čárky, jestli vyhovují tady těmto kritériím. Reaguje správně na podnět, volí slovní zásobu, se kterou pracujeme, jakou má výslovnost, učí se výslovnost přesně tak, jak je mu xkrát servírovaná a tak dále a tak dále. Ano. Dá se hodnotit třeba i zpěv písničky. Jo, bezvadně zaspíval písničku, už má u mě velikánské plus, ano. Takže rozhodně, abyste měli podklady pro rodiče, tak to je důležité, mít písemný zápis podle těch kritérií. Ano, tohle splnil, tohle splnil, tohle splnil, zaslouží si třeba, já nevím, tuhle známku. Ano, i když známky nepovažuju za důležité v jazykové práci. On se to učí pro sebe, ne na známky. Tak. Ještě jeden dotaz, kde najdete nahrávky písní. Já jsem v té prezentaci uváděla, ze kterého titulu, která písnička je, takže se příště podívejte. Ano, já jsem to pochopila. Příště se podívejte v tom záznamu, bude tam dole vždycky, z kterého titulu je která písnička. Většina z nich byla z celku Let's Learn, což je taková nová záležitost. Tam je celá stovka tady těchto říkadel, básniček a písniček na režim, seznamování se a tak dále a tak dále. Tak, uf, já myslím, že jsem ty dotazy zodpověděla. Ještě se podívám rychle do chatu. Tam je ten týž dotaz. Tak, já vám poděkuju za pozornost a za dotazy. Je to velice příjemné, když se vlastně můžeme pobavit. Ještě rychle poslední dotaz. Aby měli zpětnou vazbu i rodiče, pozvěte je do hodiny. Ano? Nebo udělejte pro ně třeba vystoupení. Děti si mohou nacvičit dramatizaci nějaké pohádky. Pokud potřebujete inspiraci, podívejte se na moji webovou stránku fotografie a videa. Jsou tam vystoupení dětí na letních kurzech. Já už bohužel neučím ve škole, tak se s dětmi setkávám na letních kurzech a po týdnu děti obvykle rodičům předvádějí nějakou z mých pohádek. Ověřuju si tam ty svoje postupy a tak dále. Takže podívejte se tam, inspirujte se, případně mi zavolejte, poraďte se. Tak doufám, že jsme to všechno zvládli. Rodiče do výuky a do škol nesmí, ajajaj. Tak to je pro mě novinka. A myslím, že je to taková hodně nepříjemná novinka, protože rodiče by měli mít přístup do škol, aby věděli, co se tam s jejich drahoušky děje. Neříkám kdykoliv, ale udělat pro ně ukázkovou hodinu, to je nějaké divné, protože vidím spoustu pozvánek do škol, přijďte se podívat, jak děláme to či ono. Nevím, nemám zkušenosti. Omlouvám se, tady toto vám nezodpovím. Tak. Známky v bakalářích. Známkování, velká bolest. Bohužel z mojí pozice asi vám neřeknu tak, jak by to pro děti bylo nejlepší. Prostě zrušit známkování. První dva roky rozhodně. Třetí rok slovně hodnotit, jak se mu tam daří, jak se mu vede a tak dál. Tak, já myslím, že už jsme víceméně se o všem pobavili, takže ještě jednou vám poděkuju, popřeju vám krásný večer a doufám, že se setkáme na některém z dalších webinářů. A jestli můžu doporučit, tak si nenechte ujít ten poslední, a sice o výslovnosti. Protože tam je hodně takových bodů k zamyšlení. Tak mějte se krásně, nashledanou.